zrkadlo? A pomaličku zvedej hůlku, pomalu zvedej, pomaličku nahoru. Ještě. Zkus ho položit tak, aby ti nespadl na zem. Pomalu, pomalu. Polož ho pomaličku, nesmí ti spadnout. Super. Ty jsi kouzelník. Jak vidím, tak si pozor dávám. Máš tady zkoušku, uspěš na jedničku za sebou a stál se s mladým kouzelníkem. Vy se mi udělali, když jsem se přišel na protestičko.